Luźna Brumy, sobie trzeci mistrz w kategorii żen. Zawodnicy na miejsca, przyprawcie się. Pozor! Také tentokrát to vyšlo, tentokrát to sedlo. Brumy se radují, jsme tady desátý, holky teďka doběhly a jsou třetí. Oba pokusy platné. No, teďka nastříkali a jsou třetí. Třetí místo pro dnešek do Brum. No, my jsme byli, skončili jsme devátý. Třetí místo pro Brum za 20.32 Lužná. Skončili jsme běželi jako jedno kole. Čtvrté místo Brambory za 21.73. Brumy 20.32.